Tak tento skanzen reálného socialismu, pozůstatky bývalého Stalinova pomníku na Letné, by se měl změnit. Vyplývá to z rozhodnutí Rady hlavního města Prahy, která schválila studii využitelnosti a revitalizace letenského návrší a objektu bunkru. To, že se bude muset spravit ten strop vlastně těch podzemních prostor, to je naprosto jasné, protože tam je statická narušenost, teče tam a tak dále. Ten prostor je opravdu v katastrofálním stavu. Pro nás je ten prostor brownfield, potřebujeme ho zprovoznit, aby nebyl nebezpečný v současné době, tam nelze chodit. Ani na ten památník, ani do toho památníku. Rada hlavního města Prahy schválila i návrh textu vzájemného memoranda z Národní galerii o využití prostoru bývalého Stalinova pomníku na Letné. To memorandum říká budeme snažit se maximálně vytvořit prostředí pro to, aby současné umění mělo důstojný prostor k reprezentaci, aby tam byly různé jiné akce vzdělávací, připomínající například paměť národa, aby tam ráda udělala několik akcí. V každém případě ale dneska pojem současného umění je velice široký. My bychom tam rádi dali prostor pro střední a nejmladší generaci výtvarných umělců, ale nebudeme vylučovat samozřejmě takzvané živé umění, takže divadla malých forem, hudba, prostě všecko to, co dneska vlastně k tomu festivalu umění patří. Ten program bude velice pestrý a my teď na něm začneme velmi intenzivně pracovat a bude to samozřejmě mezinárodní formát, takže my tam budeme velmi zásadně spolupracovat vlastně s mezinárodní scénou uměleckou. Na základě rozhodnutí Rady hlavního města Prahy by měly být zahájeny přípravné projektové práce a pokud vše půjde bez problémů, tak právě tady by mělo vzniknout Centrum současného umění Národní galerie zhruba do 5 let, tedy do roku 2023. Milan Řepka, Televize Praha.